Anonymní přiznání kluků a holek, 4. díl. Vybral jsem pro vás mega spicy přiznání, takže se máte na co těšit. Nezapomeňte dát odběr se zvonečkem, like a do komentu napiš nějaký hezký komentář. Hlavně, abys tam něco napsal, aby si podpořil ten algoritmus a vystřelilo tohle video do oblak prostě. Takže jo, díky moc a já to nebudu dál obkecávat a můžeme se na to vrhnout. Když mi bylo asi 15 a sestře 8, byli jsme venku na zahradě a hráli s tátou fotbal. Jelikož jsem velmi nadaný, tak jsem sejmul míčem ptačí hnízdo. Sestra strašně moc brečela a říkala, on zničil hnízdo pro ptáčky. Tak jsem jí odpověděl, ať není smutná, že za pár let z její pipiny taky se stane hnízdo pro ptáčky. Nikdy jsem nedostal tak přes držku od obou rodičů jako tehdy. Pes, měl jsem pravdu, teď dá každému druhýmu. Kámo, nechceš mít takýho bráchu. Ach jo, chudák. Jsem se svojí přítelkyní 13 měsíců, chovám se k ní jako k princezně, protože si to zaslouží. Jsem Co to meleš, ty vole? Ti nerozuměl ani slovo, co jsi to říkal? Jsem gentleman, nosím jí v náručí, hladím jí po tváři, pomáhám jí se sundáním a navlečením kabátu a bundy, přisunu jí židli, když si chce v restauraci sednout, když je jí zima, půjčím jí svoji bundu. To nemá ráda, že mi prý bude zima a mně je to jedno, hlavně, že ona bude v teple. Taky skládám básničky, už jsem jich složil asi víc jak 50, za každou je hrozně ráda. Ona mi je skládá taky, dokonce jsem před ní i plakal, jak moc jí miluji, jak moc mi na ní záleží a ze strachu, abych o ní nepřišel. Někdy si říkám, jestli je dnes v módě podvádět, jak si tak čtu ta přiznání, ale řeknu vám jedno, když podvádíte, nemilujete. Já svoji dívku miluji, nikdy bych jí nepodvedl a ona mě také ne. Jsem takový blázen, že jsem jí vyznal lásku do mikrofonu před 50 úplně neznámými lidmi. Složil jsem jí písničku a jako největší důkaz mé lásky k ní bylo žádost o ruku. Ona pozná autora tohoto přiznání. Máme tady sladkou chvilku, jo. Je to tebe, kámo, hezký. Je to tebe hezký. Myslím si, že ta žena vyhrála život, že má takovýho gentlemana, takovýho chlapa jak hora a ještě takovýhle fréra. Doufám, že vám to dlouho vydrží, přeju a my se jdeme vrhnout na další přiznání. Už od 19 jsem chodil s jednou holkou, miloval jsem jí, ale 5.4.2010 jsem se krutě vysekal v autě a když jsem se po 6 týdnech probudil, choval jsem se k ní jako hulvát. Vydržela to se mnou rok, ale pak už jednu scénu nemohla snést, tak mě nechala. Ani ne měsíc díl jsem zjistil, že spí s mým nejlepším kamarádem. Tak jsem mu chtěl rozbít čumák, začal jsem cvičit a postupem času jsem zjistil, že ho vlastně ani zmlátit nechci, že bych měl dát do huby spíš sobě za to, jak jsem se k ní choval. Ta holka mě milovala, byla u mě v nemocnici každý den, pečovala o mě, zvládla maturitu a hned po ní mě zase jela navštívit. Sice jsem byl 6 týdnů v komatu, ale známí, rodina a ona mi rok později řekli všechno. Tak si ji chci aspoň takhle omluvit, s ní jsem pochopil, co je to láska, promiň. Další sladká chvilka, akorát bohužel se špatným koncem, ale i to se stává, borci, i to se stává a někdy prostě lidi neví, co dělají, nebo co mají do té doby, než o to přijdou. Je to tak a myslím si, že byste měli spíš nějaký takovýhle věci s někým spíš probrat, než to řešit prostě takhle s naštvanou hlavou, nebo prostě, chápete, promluvit si prostě s tím protějškem, jo. Je to lepší. Už od malička nechápu, proč někdo, kdo měl v pohádce 3 přání, si nepřál nekonečno mnoho přání a vždycky to vyplácal na nějakou blbost. Jo, tak to jako
je dobrý point, protože já když jsem byl malý, tak jsem věřil prostě tady na ty kouzla a tohle, protože jsem furt koukal na nějaký ty Harry Potter a takhle, jako prostě kouzelníci z Beverly Hills a takhle. A vždycky, když jsem si představoval, že jakoby mi někdo měl dát nějaký jako takhle ty přání nebo nějaký něco prostě splnit, tak jsem si vždycky přál, abych měl nějakou hůlku, s kterým můžu vyčarovat všechno, alebo abych měl prostě několik přání. Ale v těch pohádkách prostě fakt to tak prostě nikdo neudělal, že jo? Vždycky si přáli jenom ty 3 přání a čau, jako jo. Jednou ve tmě jsem místo přítelovy košile začala rozepínat knoflíček u peřiny. To by se stalo. To nechceš, aby se ti stalo. What the fuck? Chudák. Když tady čtu ty přiznání, říkám si, že asi nejsem normální. V životě jsem spal jen se 2 holkama, s tou první jen jednou a s tou druhou spím doteď. Je to má manželka. Sex s ní je naprosto dokonalej. Tak ještě jednou. Když tady čtu ty přiznání, říkám si, že asi nejsem normální. V životě jsem spal jen se 2 dívkama, s tou první jen jednou a s druhou spím doteď. Je to má manželka. Sex s ní je naprosto dokonalej, jsem ukecanější než ona, mám víc párů bod, do svatby jsem nutil já jí, každý měsíc slavíme další měsíc spolu od doby, co jsme spolu začali chodit. Dobrovolně vynáším odpadky, myju a uklízím nádobí. Občas v luxu, dělám jí snídani do postele, když mám volno, nechám jí spát tak dlouho, jak chce, klidně i do 11, do 12 a starám se o děti. Jsem šťastný, že moje děti jsou 2 hodný a zdravý holčičky. Nechodím s kamarády nikam, pařit svůj volný čas strávím jen se svou rodinou a nic mi nechybí. Má žena je pro mě vyšším, vážím si jí a strašně moc jí miluju a nikdy mě nenapadlo, že bych ji opustil nebo podvedl. A to mi je 25 let a už nám to takhle klape přes 3 roky. To je hezký, kámo, hezký, přeju. Máme tady trošičku přeslazeno. Máme tady trošičku přeslazeno, jako jo, protože teďka to je spicy, víc, za začátku to bylo nějakých prostě a teď prostě jako zase sladký, prostě takový jako chvilky, jako chtělo by to zase něco spicy, myslíte si? Taky já vám tady něco řeknu spicy, chcete? Nikdy neusnu s ponožkami, vždy si je musím sundat. Dobře, to nebylo spicy, ale nebojte se, to jako ještě přijde, jo. Fakt to ještě přijde. Zastávky vlhká a úzká musel pojmenovat nějaký uchylák. Reálně, jestli takovýhle zastávky existují a vy to najdete, napište mi to dolů do komentářů, protože mě to fakt zajímá, jestli tady týpek nedělá prdel, nebo jestli to fakt jako je real, jo. To je... What the fuck? Táta mě štve s tím, že strašně často říká tak různě. Je to asi jeho parazitický slovo. Už mě vytáčelo, jak tímhle debilním žvástem odpovídá na otázky, tak jsem se mu snažil naznačit, jak moc debilní to je, když to někdo říká. Jenže jsem si asi nevybrala nejlepší způsob. Seděli jsme u televize a běžela reklama na očkování proti rakovině. Táta se zeptal, s kým spím, já řekla, tak různě. Dostal jsem takovou facku, až jsem se kousla do jazyka. Ty vole, no tak jako, co vám na to mám říct, tyjo, to slyšíte? To je v prdeli. Teda naštěstí ne, ale jako, chápete? Ach jo. Spím prostě nahá a je to nejlepší. Hele, souhlasím s tebou, je to fakt super, je to úplně parádní, jako když nemusíš mít prostě na sobě oblečení a tohle se tam rozvalí hezky
větrá ti to všechno, viď, a nepotřebuješ nic, jako je to super a určitě doporučuji, myslím si, že jsem někde čet, že když spíš prostě nahej, tak je to prostě zdravější nebo kvalitnější, máš pak spánek nebo něco takového, jo. Určitě si něco, když budete chtít, zjistěte víc na internetu, já nejsem žádný odborník, ale myslím si, že jsem to někde čet, že máte pak kvalitnější spánek. Teď tu máme takovou jako otázku na chlapy, jo, kterým už rostou chlupy. Chlapec ptá, jak se správně holí pinďa, jestli žiletkou z hora dolů, anebo naopak. Můžete mu to napsat dolů do komentářů, třeba mu dokážete dobře poradit, jo, a já mu neporadím, já jako nepoužívám žiletku, takže... Ale kdo ji používá, můžete mi poradit. Jsem Michal, typický 16letý kluk, jednou mě moje holka pozvala k ní domů, jenže já jsem dorazil, tak tu byla jen její mladší sestra. Takže jsem na moji holku čekal, zatímco vedle mě seděla její mladší neuvěřitelně krásná sestra. Bylo pár minut, najednou mi zašeptala do ucha, měli bychom se spolu vyspat, než přijde moje sestra. Okamžitě jsem vstal a šel jsem ke svému autu. V tom jsem si všiml mé holky, která stála venku u dveří a mě objela a celá šťastná řekla: nyní si získal celou moji důvěru a ponaučení. Kondomy si schovávej v autě. Prostě to nechceš, když prostě má ta tvoje holka takhle sestru, aby tě takhle prověřila, prostě jako WTF. Prostě proč? Holky, každý kluk není takový, jako že šup tam, šup sem, šup tam, šup sem, jo. Prostě důvěřujte jim, mě kdyby takhle někdo prověřoval, tak budu nejspíš nasranej, jako jo, než abych prostě to bral v pohodě. Nevím. Tak jo, tohle je závěr videa, díky moc, že jsi to dokoukal až sem, doufám, že se ti videjko líbilo a že tě to moc neporošilo, je to takový, ten díl takový trošičku víc spicy než ty předtím a tak no. Nezapomeň dát odběr se zvonečkem, jak už jsem říkal jednou, like a nějaký hezký komentář, aby si podpořil ten algoritmus a my jsme tenhle rok zvládli to, že nás zpeněží na YouTube, abych z těch videí měl nějaký peníze, mohl platit editora, mohl ty videa více zlepšovat a dělat různé soutěže a prostě všechno dohromady, jo. Díky moc. A nezapomeň ještě odebírat na mém Instagramu Josef_Zlatník. Tam dávám různý věci prostě ze dne, co se mi děje, takže bys to neměl zameškat. Dík moc a já se s váma loučím u dalšího videa. Ahoj.